soutěže dětských kolektivů Vltavský plamínek. Na začátek mi dovolte, abych mezi námi přivítal naše vzácné hosty. Za město Strakonice jeho místostarosta pan inženýr Pavel Pavel. Dále za Hasičský záchranný sbor major inženýr Boris Smola, vedoucí oddělení prevence. A dále máme na nástupu poručíka magistra Václava Svacha, prezidenta Hasičského sportovního klubu Strakonice. Za pořádající okresní sdružení hasičů okresu Strakonice pan Jaromír Brabec, náměstek starostky okresního sdružení, a pan Václav Císařovský, náměstek starostky okresního sdružení. Dále bych mezi námi přivítal pana Vladimíra Vaňka, vedoucího odborné rady mládeže, který je zároveň vedoucím dnešní soutěže. A vítám mezi námi i pana Václava Boukala, velitele soutěže. Samozřejmě kromě hasičů se na dnešní dni podílí i další složky celého systému. Máme zde policii, takže srdečně mezi námi vítám plukovníka magistra Bohuslava Chuma, vedoucího územního odboru vnější služby Policie České republiky tady ve Strakonicích. Tak, pojďte do toho. Fandíme všichni. Fandíme všichni Kořovici. Pojďte si to tam spolu pospějete. Podívejte, až spolu. Sledujeme vteku Kořovic. Potom tam nechte pojď, aby to prohnul. Ještě tady jeden kolkonek. Ještě tady jeden. Martino, pojď lidé. Tak, sledujeme Kořovice přesně v pokusu. Bojujeme, pojďte. Tak, Kořovice zde ale přesto se jim podařilo. Drohnice do toho. Vidíme skvělou práci na první základě. Spojování do prvního vedení. Než se to hrne dopředu. Tak pojďte dráhnice, ukažte, jak se to tam dělá. Výborně, výborně. Tak. Vodu máme u rozdělovače. Perfektní. První, druhý proud. Stříkáme na plechovky byste. Jednu máme dole, druhý proud, první proud. Tak pojď jsou dráhnice a startovány. Tak se fandí do dráhnice. Sledujeme pokus dráhnic. První pokus dráhnického družstva. Je to boj, ale daří se. Tak. Vodu máme na rozdělovači, na proudy. Sledujeme první pokus dráhnic. Výborně, první proud, druhý. Tak, další první. A družstvo Čepřovic máme na první základně. Nabírají horečné přípravy, horečné spojování vedení. Nabírají vodu, tak vidíme, jak to celé bude. Na rozdělovači připraveno na první dostatky, takže pokud se nám dojde voda, a je rozpojená hladice. Takže tady se bojujeme, do toho ještě neděláme ten pokus. Napojte ten rozdělovač, všechny pokusy. Tak.
Zkusíme to ještě jednou. Opatrně. Řeší. Tak, to je odstartováno. Takže Třešínské družstvo, jejich druhý pokus. Jsou poprvé na soutěži, takže pozbudíme, ať se jim to povede. Výborně Třešín, hezky. No tak tohle je fofr. Tohle je fofr, to se podařilo. Takže uvidíme, jak to dopadne ještě vpředu. Zatím asi žádný problém. Tak, jedno to obráno, výborně Třešín. Furt spontánně pro Štěkeň. Takže bojujeme, Štěkeň výborně. Pojďte do toho Štěkeň. Tak. Věříme, že se vám to povede, takže nevzdáváme se, bojujeme. A výborně, už to letí kupředu a pojďte. Pojďte, bereme všichni. To je ono. Štěkeň. Tak. Máme tam vodu, všechno je připraveno. Výborně. Tak a budeme čekat, jak to dopadne. Tak pojďka čekat, slyšíš to ještě, no? Tak. Tak a běžíme, Kačenka běží taky, a to je dobře. Protože ji potřebujou, takže výborně, pokud je na pospojujte, takže spojujeme, taky taky to palušku, ať to běží tak. A už to tam roky předu, tak bojujeme, pojďte do toho Čepřelice, tak a vpřed. Tak, šroubujte ten košík. Výborně. Ještě tak. A šupstí do vody. Tak, stajeme. Výborně. Zastavte to. Ještě jednou. Ještě jednou dám. Králnice, pojďte se mezi nás. Vy se účastníte poprvé. I po nějaké době jste to dali dohromady u vás, takže to je dobře. Jak vidíte, že se to vyplatilo, takže opět dekoruje pan starosta Vondrys i pan senátor Krejča. Doufám, že Drahoňice uvidíme v příštím roce opět, že se zúčastní 4. ročníku, který jak doufám, který snad bude. Pojďte z Třešína mezi nás. Rovněž po dlouhé době se dal Třešín dohromady a jak vidím, přineslo to ovoce. Povedlo se jim to. No. Takže blahopřejeme Třešínu. Výborně. Třešín. Družstvo ze Štěkně zvítězilo v kategorii starší. Pojďte mezi nás. Pojďte se všichni, pojďte. Nestýďte se, nebojte se, bojovali jste všichni jako ty vlčata, které máte ve znaku vaší obce, městy se. Takže ať se daří nadále a ještě jednou obrovský potlesk pro Štěkeň.